Povinné vítězství nebo nepovinné vítězství? No, překvapivé. Když ten zápas jsem viděl super, tak vítězství bylo povinné. To je vůbec. Ale když jsme ráno se scházeli pod Lipou v 12 lidech a ve 20 minutě se zraní stoper, tak jo, zaplať pámu za povinné vítězství 5-2. Domácí rozhodli především z rychlých breaků, kontrů, které táhl především Pištora. Na co jste byli připraveni? To jsme si říkali v kabině, že nerovní si ještě popámaný balony a jdou za tím tvrdě. Oni nedali žádný gól, dali dva góly po našich chybách, nedali žádný gól, že by nakoupil balon a šlo to vlastně. A ty dva góly dali po našich chybách, naštěstí už to bylo zastavu 3-1 a 4-2. Ve druhém poločase jste v podstatě hru kontrolovali, dá se to tak říct? No, dá se to tak říct, oni my jsme měli vlastně víc gólových příležitostí, že jsme nedali, jo, tak vedou to ty neskušený kluci, jo. Ale vlastně v druhý poločas jsme soupeře ničeho nepustili. Bylo možná trošku štěstí, že soupeř také nebyl početně tak obsazen, bylo jich 11. Ano, tak to asi taky, že jo, a to je jejich problém, jako je to náš problém. Co teď, co vás čeká? Teď čekají dva domácí zápasy s Černívem a s Dubí. Kdyby se podařilo udělat 6 bodů, tak je to paráda. A jdeme dál. Jdeme dál.